Srdce plné lásky, bez prázdných rýk, zmenu zvnútra, která zmení svět. To si pán můj žiada. Život tvojí, každý den, novou vášeň a zmenu oči tvoj sen. To si pán můj žiada. Chcem viac, než živá tužit věc, chcem pozdraví tvoju slavu dnes. Celým srdcom sa tebe obrázka, môj Boh, mne to si žádá. Tvoje kráľovstvo popriť, do môjho srdca príď. To jedno si žádám ty, tvoje kráľovstvo prísť do môjho srdca. To jedno si žádám ty, srdce plné lásky, bez prázdných piek, zmenu zvnútra, kto nám zmení svet. To si dám, môj žiadam. Lukášov evangelium, 14. kapitola, 15. verš. Když to uslyšeli, jeden z hostí řekl mu: blaze tomu, kdo bude jíst chléb v království Boží. A Ježíš mu řekl: jeden člověk chystal velikou večeři a pozval mnoho lidí. Když měla hostina začít, poslal svého služebníka, aby řekl pozvaným: pojďte, vše už je připraveno. A začali se jeden jako druhý vymlouvat. První mu řekl: koupil jsem pole a musím se na něj podívat. Prosím tě, přijmi mou omluvu. Druhý řekl: koupil jsem 5 párů volů a jdu je vyzkoušet. Prosím tě, přijmi mou omluvu. Další řekl: oženil jsem se a proto nemohu přijít.
Služebník se vrátil a oznámil to svému pánu. Tu se pán domu rozhněval a řekl svému služebníku, vyjdi rychle na náměstí a do ulic a přiveď sem chudé, zmrzačené, slepé a chromé. A služebník řekl, pane, stalo se, jak si rozkázal, a ještě je místo. Pán řekl služebníku, vyjdi za lidmi na cesty a k ohradám a přinuť je, ať přijdou, aby se můj dům naplnil. Neboť vám pravím, nikdo z těch mužů, kteří byli pozváni, neukusí mé večeře. Ten život v tvé přítomnosti, kolik z nás má důvod
proč nepřijde. A oprávněný důvod, protože máme spoustu starostí, máme spoustu povinností, které musíme splnit. Ty jsi poslal svého služebníka, tak posíláš dnes své služebníky, aby řekl pozvaným, pojďte, vše už je připraveno. Pojďte žít v mé přítomnosti. Chci být mezi vámi sebou blízký. Ale jeden jako druhý se začal vymlouvat. Pane, ty chceš být Bohu blízký, protože to je tvoje vlastnost. Ty jsi Immanuel, Bůh s námi. A tak tě prosíme, abys nebyl námi odmítán, Pane se. Abys byl s námi. Abychom chtěli být s tebou. Ty jsi Immanuel. Se vším, co mám, přicházím s chválou až před tvůj trůn, před tvoji tvář. Toužím tam stát a nechám se slávou na plný tvůj, než dosud znám. Připomínám si nádherné že jsme něco koupili důležitý a musíme se
na to podívat, musíme to rozbalit, musíme to prozkoumat. A pak jsme se omluvili. A nebo jsme měli nějaké vztahy, do kterých jsme se více zamilovali, než o tom, a který stále spoustu našeho času, aby ty si nemohl být na první místě, aby jsme neměli čas vstoupit do tvé přítomnosti. A možná jsme se ani neomluvili, protože to bylo tak důležité, že jsme si říkali, že jsi Bůh milosrdný, že všechno chápeš, že všechno bereš. Ale ty jsi Bůh žádný. Ty toužíš po naší lásce. Ty jsi nám připravil skvělý život v tvé přítomnosti. A toužíš potom, abychom na něho vstoupili. Když my tě zapřeme, ty nás taky zapřeš. Ne, že bys nás chtěl zapřít, ale pro naše chování. Ale nikdy nám nebudeš nevěrný. I když my ti budeme nevěrní. Tak ti, Pane, chceme vyjádřit, po tobě toužíme. Toužíme tě více poznávat, abychom poznali, jak jsi úžasný Bůh, jak není nic, co by mělo být na prvním místě než ten ty. Nebo když jsi na prvním místě, tak všechno ostatní skrze tebe dostává úplně novou kvalitu, novou dimenzi. Toužíme poznávat tvou lásku a nechat se tebou objímat. Toužím po tobě, toužím, toužím.
Tak zveš další. Vyjdi rychle na náměstí a do ulic města a přiveď sem chudé, zmrzačené, šlepé, slepé a chromé. Voláš ty, kteří jsou na okraji společnosti. Pane, někdy přicházíme k lidem a nabízíme jim obrácení. Hovoříme o tvých úžasných skutcích, o tvé přítomnosti, která je tak oblažující a oni nemají zájem. Ani v tomto čase koronaviru se mnozí neobrátí, protože jsou tak zahleděni do sebe, že se nedokážou otevřít v tobě. Nepřijmou tu milost ní, kterou jim chceš dát. A tak nás vyzýváš, abychom vyšli rychle na náměstí a do ulic města a přivedli chudé, zmrzačené, slepé a chromé. Abychom přivedli lidi, kterých si možná nemyslíme, že by si je hledali. Kteří nejsou silní, ani slavní, ani v něčem dokonalí. Kteří jsou potřební. Ty si vybíráš tyto lidé, Pane, protože ty skutečně potřebují tvou pomoc. A tak tě prosíme, prosíme, ať naše srdce tě vidí, ať tě vidíme v lidech kolem nás, v lidech, kteří chceš přivést k tobě, v lidech, kteří jsou hledající, už ve svém srdci jsou otevřené, už touží po tobě. Ať naše srdce tebe vidí v těchto lidech, abychom mě zapálili a nechali se nimi také zapálit. Rukou ty pokání
Thank you.
tak na nebi, chci být za sebou. Jako jedině ztracené, chci být za snáručí tvé. Proto ti chválu vzdám, aleluja.
Celý svůj život si skládáme pro Pane a vyznáváme, že ty stačíš, ty nám stačíš, jen ty sám nám stačíš. Všechny bolesti a těžkosti a své slabosti tobě předáváme a vyznáváme, že jsi naše naděje a opora. A proto náleží naše chvála. Celý život svůj skládám.
Thank you.
věřím, že stačíš jen ty sám. Jeremiáše 44. kapitola 44. Slovo, které se stalo Jeremiášovi pro všechny Judejce, kteří bydeli v egyptské zemi, kteří bydeli v Migdolu, Tachpanchésu, Memfílie a v zemi Patrosu. Toto praví Hospodin zástupů, Bůh Izraele. Viděli jste všechno zlo, které jsem uvedl na Jeruzalém a na všechna judská města. Hle, jsou to dnes jen trosky, nikdo v nich nebydlí, a to pro jejich zlé skutky, které páchali. Uráželi mě, když chodili pálit kadidlo a sloužit jiným bohům, které neznali oni ani vy, ani vaši otcové. Posílal jsem vám všechny své služebníky proroky nepřetržitě. Nepřetržitě se mě posílal se vzkazem. Nedopouštějte se ohavnosti, kterou nenávidím, ale neposlechli a nenaklonili své ucho, aby se odvrátili od svých skutků a nepálili kadidlo jiných bohů. Proto se vylilo mé rozhořčení a můj hněv a hořel v městech judských a na ulicích Jeruzaléma, takže se stali troskami a zpustošeným krajem, jak je tomu dodnes. Pane, jsou to trpká slova, která nám posíláš v této době, kdy potřebujeme hlavně útěchu. Slova Jeremiáše, ale nejsou to slova beznadějné. Znovu a znovu nás vybízíš a dáváš nám příležitost. Pojďte žít v mé přítomnosti, vraťte se ke mně. U mě je bezpečí, u mě je radost, u mě je štěstí. U mě je naděje, která nikdy neumírá. Vraťte se ke mně, neboť já jsem vás v váš Bůh. Vraťte se, jste můj lid. 92. Jste můj lid, jste má nevěsta. A chceš, abychom my volali, jsme tvůj lid. A jsme tvá nevěsta, tak přijď mezi nás, tak přijď rozdávat. Ať láska tvá vždy mezi námi přebývá a pokoj svůj znovu vylej mezi nás. Jsme tvůj lid, jsme tvá nevěsta, tak přijď mezi nás. Jsme tvůj lid, jsme tvá nevěsta.
Prožíváme tvou lásku, která nikdy nezanikne. Ať všechno zlo z tohoto světa vymizí z našeho srdce, z našeho života. A pokud to není možné, ať se dokážeme unést, Pane, neboť s tebou lze unést všechno. Ať tvoje láska nás pozdvihne, pozdvihne k tobě, abys byl blízko nás, abys nás naplnil, abys nás vedl po tvých cestách, aby tvůj dotyk nás proměnil, aby rosa padala na naše hlavy. Tvoja láska dvíha má, keď tebe volám, si pri mne blízko. Tvoj duch naplňa ma, po tvojich cestách a vedie isto. Tvoj dotyk premieňa ma, na moje rýmno sa padá. Tvoja láska výhľa ma, keď k tebe volám, si pri mne blízko. Tvoj duch naplňa ma, tvoj dotyk premieňa ma, na moje rúno rozsopadá. Tvoja láska dýcha ma, keď tebe volám, si ty mne blízko. Tvoj duch naplňa ma, po tvojich cestách ma nevie isto. Tvoj dotyk premieňa ma, tvoj duch naplňa ma,
po tvojí cestě máme věry sto, tvoj dobrý premiér je vlast, na moje únovy se vlhá. Tvoja láska bývá, když tebe volá, si k ním je blízko, tvoj dům na plně má, po tvojí cestě máme věry sto. Nepřestáváme ničit a zaplňovat tento svět odpadky, znečišťovat vody nejrůznějšími způsoby. Nepřestáváme se klanět cizím Bohu, který nám nemůžou dát to, co slibují, neboť to jsou falešní bohové. Klaníme se práci, klaníme se zábavě, klaníme se majetku, klaníme se informacím, klaníme se pohodě, klaníme se sociální sítí, všemu, čemu se věnujeme víc, než je dobré, co nám zabere více času a zavání to v závislosti. Co chceme víc než tebe, to jsou lži bohové, kterým se klaníme, Pane, a pálíme jim kadidlo.
101. Chceš jí stvořit náslep. A všechno se tomu používáš, i to, co není dobré. I to, co ničí, co nechceš, protože to zlo. Jsi nový a tvoříš nový. Zbural jsi pěkné základy z hliny a premenil jsi má pravkami. Mák si mi podal ruku, vytrhol si má z rýše smutku. Zbural jsi pěkné základy z hliny a premenil jsi má pravkami. Mák si mi podal ruku, vytrhol si má z rýše smutku. Světíš mi srdci lebo kráčaš so mnou, lebo kráčaš so mnou, lebo kráčaš so mnou, a já kráčam s tebou. Zbúral si pěkné základy z hliny a premenil si má pravkami. Mám si mi podal ruku, vytrhol si má na staré vzpomíná.
Královstvo tři. Dobrořeč má duše Hospodina, celé nitro mé, jeho svatému jménu. Dobrořeč má duše Hospodina, nezapomínejš na žádné jeho dobrodění. On ti odpouští všechny nepravosti, ze všech nemocí tě uzdravuje, vykupuje ze skázy tvůj život, věčí tě svým milosrdenstvím a slitováním. Po celý tvůj věk tě sytí dobrem, tvé mládí se obnovuje jako mládí orla. Hospodin zjednává spravedlnost a právo všem utlačení. Dal poznat své cesty Mojžíšovi, synům Izraele, svoje skutky. Hospodin je slitovný a milostivý, schovývavý, nejvíc milosrdný. Nepovede pořád spory, nebude se hněvat věčně, nenakládá s námi podle našich hříchů, neodplácí nám dle našich nepravostí. Jako vysoko nad zemí je nebe, tak mohutně se klene jeho milosrdenství nad těmi, kdo se ho bojí. Jak je vzdálen východ od západu, tak od nás ustaluje naše nevěrnosti. Jako se nad syny slitovává otec, slitovává se Hospodin nad těmi, kdo se ho bojí. On ví, že jsme jen stvoření, pamatuje, že jsme prach. Člověk, jehož dny jsou jako tráva, rozkvétá, jak polní kvítí. Sotva ho ované vítr už tu není, už se nebojí na svém místě. Avšak Hospodin milosrdenství je od věků na věky s těmi, kteří se ho bojí. Jeho spravedlnost i se syny synů, s těmi, kteří dodržují jeho slovo, kteří pamatují na jeho ustanovení a plní je. Hospodin si postavil trůn na nebesích, všemu vládne svou královskou mocí. Dobrořečte Hospodinu jeho andělé, vy silní bohatýři, kteří plníte, co řekne, vždy poslušní jeho slova. Dobrořečte Hospodinu všechny jeho zástupy, vy, kdo jste v jeho službách a plníte jeho vůli. Dobrořečte Hospodinu všechna jeho díla, na všech místech jeho vlády. Dobrořeč má duše Hospodinu. 71. Ty jsi náš Pán, ty jsi králu král. Ty budeš na věky stát. Ty máš všechnu vládu a moc. A nic ti tuto vládu nemůže vzít. A když se postavíme pod tvou vlajkou, tak budeme vítězit, i když z lidského hlediska se to tak nebude zdát. Nebo ty jsi skutečný Pán. Náš Pán, on je králu, král jeho trůn, bude na věky stát on má. Všechnu vládu a moc náš Pán, on je králu, král. Náš Pán, on je králu, král jeho trůn, bude na věky stát on má. Všechnu vládu a moc náš Pán, on je král. Thank you.
Thank you.